Takže nazdarní, já se vítám u mého nového videa. A dneska tady máme ten nejoriginálnější content, který můžete na této platformě najít. A tady máme moji první Reddit reakci. Ano, správně, stál se za mě reakční kanál. Každopádně jo, dneska začínám teda s reakcema, uvidíme jak se to chytne. Já fakt doufám, že se to chytne dobře. Takže jo, máme tady Reddit, kde se jmenuje Butterfly Knives. Jak vy všichni asi víte, tak já mám rád Butterfly nože, takzvaně Balisongy, technický název, tak mimochodem. A jo, hele, já myslím, že to nebude okecávat. Já myslím, že asi, že můžeme jít na to, kam já absolutně jako nevím, jak mám tohoto udělat, ale jo, hele, jdeme na to. Ty pičo, Squid Industries Balisongy. Kontakt s tím se musí flipovat tak strašně na hovno. Ale kamo, jako sice se s tím musí flipovat strašně na hovno, ale já to chci. Jo, já to potřebuju k životu tady tohle. Kde to můžu sehnat? Image flip it nice, a cringe, not gonna lie. Týpek balžičku. Já jsem si vědom, že existují prostě balisongy, od teďka tomu budu říkat balisong, že existují asi balisongy jako třeba hřeben, nebo tak, nebo se otvírák na pivo. A já jsem koupil na otvírák na pivo bráchovi a kamo, ale to je tak strašně na hovno. To se nedá, s tím se prostě nedá otevřít nic, doslova nic. Ah, dá se použít spíš jako trainer, ale já fakt bych, že prakticky používání jako otvírák, to fakt ne. To je strašný. Kamo, to je true. To je true jak svině. Já se musím přihlásit, já jsem jeden z nich. Tak mimochodem, já jsem jeden z nich, kamo. Já jsem dával, no dávám, do svých balisong videí na Instagram, by the way, dejte mi follow na Instagram. A když jsem dával nějaký ty videa, tak já vždycky vybral tu nejhorší. Myslím, že moje úplně první flipovací video tak mělo Astronaut in the Ocean. Jo, že to byla písnička, kterou jsem v tu dobu používal a bylo mě úplně jedno, jakou část tam dám. Takže... Takže jo, tohle je prostě true. kámo, to je... Ty vole, taky oku, ještě dřív prostě, když byla korona, tak prostě, že jo, byla karanténa, tak no, aspoň já jsem byl prostě zavřený a fliboval jsem se svýma nožama. To tam mě pořezal mý ruce, ve školách, ty vole, že jo, pak když jsme se vrátili do školy, tak prostě ty antikovidy prostě ty na ruce, že jo, a to prostě kao to bolelo jak svině ty řezance. Byla to jako hodně jako blbá doba. Jo, to vím, a to už to už je strašně dlouho, co jsem už v těch Apexech. tam je myslím nějaký to kombo, akorát, že on je blbý, že to kombo je udělaný blbě. Při dělání toho komba, tak tam vlastně musím, myslím, tak tam je udělaný ten jakoby Pinky Chaplin, akorát, že ten Pinky Chaplin je jakoby směrem bite handle na váš prst, jo. Což je prostě špatně. Že prostě to je Chaplin, že jo, když se prostě s tím to točí na prstu. A ten už takhle, že tady je prostě ta tupá strana. Akorát, že přitom, tak já jsem malíček, ale i takhle, s tou čepelí. Tím pádem, jestli to chcete dělat s ostrým nožem, tak prostě to nejde, to si prostě... Prostě malíček bude v prdeli totálně. Kámo. O tomhle mě ani nemluv, ty vole. Pokaždý, když já prostě vytáhnu ten balisong nůž prostě ve škole, nebo se někde na nějakém veřejném místě, nebo že někým koho znám, tak to jsou prostě úplně ty samé otázky. Jo, ale hlavně to, aha, you paid how much? Prostě kolik to stálo? To je asi nejčastější otázka, kterou dostávám. Takže pro ty, kdybyste se mě chtěli v komentářích, tak tady nesal 1500 z AliExpressu. Ano, náhodou, že z AliExpressu je to Čína, tak to kurva vydrží jako. Jako fakt, jakože to vydrží. Jako fakt mám ho asi tak asi už od února. A ty vole, jako je docela solidní. Jako musím říct, že fakt jakože kurevsky solidní. Fakt, jako vydrží toho hodně. Jako jasně, má jako už tab i play, že jo, ale... Jako to, s tím já už prostě jako nic neudělám. A jako prostě fakčí, že jo, prostě swing má dobrý. Obě prostě handle mají dobrý swing. Jo, prostě flipuje se s tím sakra dobře, je skvěle lehkej na mě. Jo, prostě perfektní. Takže s AliExpressem můžu doporučit, pokud nemáte prachy nějaký opravdu už. Prostě. A to je vždycky skvělý, když se holka flipuje, ty vole. Takže si tak strašně... To je prostě kamo... Oh shit. OK, půjdeme dál. Kamo, já myslím, že o tomhle ani mluvit nemusím. Kamo, řekni mi, kdo si dobrovolně koupí takovejhle... To není balisong, kamo, to není balisong. To je jako kdyby prostě balisong a karambit měli dítě.
Je to hnusný. Tak prostě jako, kdo si koupí tohle a říká si flipper? Kámo, ty nejseš flipper. Věř mi, ty nejseš flipper. Musíš koupit prostě nějaký pořadný, třeba tady jste Alpha Beast. Tohle. A ne tohle. Tohle je doslova to nejhorší, co si můžeš koupit. Hnedka po těch CSGO knives. Prostě hnedka tady po těch. Hnedka tady po těch. Jestli chceš začít s flipováním, ne. Nekupuj si tady tyhle ty... krft, kurva. Jak je to česky? Krft. Takovýhle zvohlý nože. Protože s tím se tak na piču flipuje, kámo. S tím se tak strašně na piču flipuje. A ano, já jsem udělal tu chybu, že když jsem začínal, tak já jsem si koupil tady ten zvohlej. Ale potom jsem udělal ještě větší chybu. Já jsem si koupil dva. Jo, takže... Nedělejte tu samou chybu jako já. A by the way, jeden stál asi 6 nebo 8 stovek, takže... Jo, a upřímně jsem toho docela litoval. Potom. No ne potom, když mě přišel ten druhý, tak jsem toho docela dost litoval. Takže říkám, jestli chcete začít s flipováním, tak jedině takovýhle rovný. Prostě rovný a od nějaký známý firmy hlavně si nekupujte. Prostě hlavně si nekupujte žádnou čínskou mrtku. Já vím, tohoto je čínská mrtka, akorát, že je to klon. Ale kdyby jsem věděl, co je klon, tak klon je prostě čínská kopie nějakého originálního. A to je 100x lepší, než nějaká prostě čínská mrtka. Než nějaká neznámá čínská mrtka. Fakt. Takže... Pokud chcete začít s flipováním, tak vždycky jenom rovný nože. Vždycky. Nikdy zahnutí. Nikdy. Kamo, teď o tomhle mluvím. Curveballs must limit your flipping by having handles you can't find with. Ano. Weird balance points and doing any skillful tricks is a million times more awkward. Kamo, to je strašně true tohle. Kamo, teď se o tom mluvil, ty vole. Jo, ještě někdo s nějaký skutrý, tady od zví, já tady upset. Jo, kamo, ale to je pravda, jako. POV or Balisson. Kamo. Yes. Yes, to je true. To je strašně true. Kamo, tady ten Reddit je skvělej. To tady poprvý... To je úplně poprvý. Co tady to Redditu sem? A kamo, to je skvělý, jako. To je taky strašně true, seems legit. Ano, to je strašně true. Kamo. To je true. Sad but true. Jasné. To tady kamo, ale strašně true prostě. Oni se prostě snaží dát nějakýho prostě záporáka, který má prostě vypadá jako strašně jako drsňáčky, víš co? A on tam potom prostě přijde s motýlkem, ale on tam prostě přijde a udělá. Jo a prostě, ale to je prostě nějaký drsňák. A pro nás flippery je to prostě směšný. Když on fakt prostě typ přijde a udělá prostě basic opening a prostě jako vyhrožuje, víš co, prostě. Prostě že, takhle jo, prostě. To je prostě, já se vždycky můžu zechcet smíchy, když to vidím. Co to je? Přestaň flipovat a řekni mi. Co to? Excuse me? What the fuck is this? A s takovýmhle nožem se do takovýhle výkony, jo? Respekt, kámo. Respekt, jo. Dom 59 jako respekt. Ty vole, jako s takovýmhle nožem. Kámo, tohle to není Air Balisson, to je Air Relatable, ty vole, protože, kámo, můj úplně první, normální, prostě, rovnej Balisson byl tenhle, kámo, já ho ještě furt mám, byl tenhle, od firmy Kandar, kámo, to je ten nejhorší Balisson, který jsem v životě viděl, fakt je to i horší než Spider Knife, if you know, you know, jo, prostě, ty vole, ten, kámo, to je hnus tohle. Je to prostě, a to je celý kovový. Koplý je celý kovový, nemá to zenpiny, má to tady tu pičovinu. Je to prostě špatně. Tohle to celý je prostě špatně. Nemá to prostě šrouby, má to tady nejty, což je taky prostě špatně. Jo, takže prostě, jestli to píči, jako, tohle je strašný. Ale já jsem byl v tu dobu takový strašný, prostě jako noob, já jsem absolutně jako nevěděl, že existuje něco takovýho.
No možná viděl, neměl jsem na to prachy. No to je větší šance. Já bych jako řekl, kupujte se od známých firm, radši od známých firm je to prostě drahý. Jo, takže prostě, vole, kandar, kamo, to, jo, prostě i ta čepel. To je prostě, to je skaft. To je totálně skaft. Jaj, jo, kámo. A Valorant tohoto udělal strašně správně. Valorant tohoto udělal správně. A bají, oni tam přidali nějaký prostě kurva dobrý kombo, který je udělatelný. A je dobrý, a já ho umím, a je to moje nejoblíbenější kombo. Můžeme zaflexit. Já se úplně se jistou vidíte, ale... Tak když si ho budu se vypnout. Toto bylo kombo, který se dělá ve Valorantu v Inspect animaci. Tohle zase není true, kamo. Tohoto není true. Když já natáčím nějaký kombo, tak kamo, jeho třeba natáčím tamhle i 20krát po sobě, nekazám, se 20 pokusů. Když flipuju třeba já sám, když třeba hraju 100krát, nebo tak, když se třeba dělám nějaký se rádnou píčovědy na YouTube. A flipuju u toho, kamo, tak já zadal nehorázný komba. Já fakt zadal ty nejnehoráznější komba na světě. Tohoto není úplně true. Sharp fidget spinners, kámo, ty vole. Kámo, fidget spinnery. Hold up. Hold up. Hold up. Kámo, I was a kid of culture. Kámo, já jsem to sbíral. Já jsem je sbíral tady. Já jsem jich měl, ty vole, strašně moc. Tohle je strašně relevantní pro mě teďka, protože vy, co chodíte na moje streamy, tak víte, že já mám ještě starý Honor 8S a já ten mobil nenávidím. Nekecako, já ten mobil nenávidím a fakt prostě kolikrát chuť ho prostě vyhodit z okna. A rozdupat ho na kousky. Rozdupat ho na kousky? Prostě ho rozdupat totálně. Ale já myslím to, abych si šetřil na ten mobil. Ne, já ne. To já si šetřím tenhle nůž, Kershaw Lucha, který je, by the way, jeden z mála nůžů od známý firmy, které jsou dostupné v Česku a je skladem. A je za celkem rozumnou cenu. Jo, srat na mý mobil, já potřebuju nůž. Nice. Ježiš, jo, já miluju tenhle Reddit. Ježišmarja. Kolo, tak toho jsem nečekal, to jsem nečekal. A okej, okay, nice. Tykone, box, lol, no. Proč by si chtěl, aby ti Squid Industries a tu krabicu namalovali dick? Jako já bych to chtěl taky, ale očividně to nejde. Yes, kámo, to prostě vždycky musíš prostě prověřit, vždycky musíš dvakrát svaknout, jestli fungujou. Vždycky se prostě musíš ujistit, jestli to funguje tím, že dvakrát svakneš. Nice. Kámo, k tomuhle se vážně na úplně prostě strašně okurec storka. Já prostě v prváku ještě, nejsem si říct, jak mě nemůžem. V prváku, tak vlastně já jsem ještě jezdil do školy na kole, protože jsem mi nechtěl platit za bus a nechtěl jsem vystávat strašně brzo, protože mě autobus jezdil o hodinu dřív, než začala škola, takže jsem ve škole ještě musel půl hodiny čekat. Ta cesta autobusu trvala půl hodiny, tam jste pochopili. No, tak já jsem se jednou jel zpátky na kole a já jsem si prostě po cestě řekl, já nevím, co mě v tom chvíli napadlo, já jsem si prostě po cestě vytáhnul nůž a začal jsem se prostě flipovat na kole. A netrvalo to asi tak, nevím, 20 sekund a už na mě troublo vzadu auto, že mi chce přijde, protože já jsem se nesoustředil na jízdu, že jsem se soustředil na flipování, tak já jsem byl poprostředku. A já jsem nechtěl pustit, on zatroubil, já jsem zase posral, já jsem konec spadl jsem, ale jako já jsem se pak cítil strašně trapně, tak 3 dny potom. Takže fakt tyhle prostě, já jsem prostě vytáhnul ten nůž a začal jsem flipovat na kole. A ty na mě zatroubil, že chtěl, abych mu uhnul. To bylo strašně trapný, ježiši. Já, kam To je strašně druhé, ale protože prostě jako, kdybych se neviděl, tak leč, je jakoby pojistka na ten nůž, to asi máte takovou se píčovinu tady, to je taková kova sračka, kterou se dáte tady přes ten nůž, hovno, počkej, já to vlastně tady na tom, tady, to tak, tady je ta píčovina, tady to se na pružině, ale většina z těch pružině není, chápu, proč je to na pružině, to je to. Takže když ten nůž prostě zajistíte, aby se vám neotivěl, a tady to už je ta pěkně hovno, ale jo, ti ho prostě zajistíte, aby se vám
neotevírá, což je podle mě úplná píčovina. A taky ho strašně překáží ve flipování. A jakože strašně to překáží. Takže pokud dostanete nějaký balisong, u kterého je leč a dá se odmontovat, tak věřte mi, musí to být ta první věc, kterou uděláte. Fakt, protože to prostě strašně překáží u toho. Ježíš, jo, yes. Kámo, vzhledem k tomu, že já jsem už jako advanced flipper, tak mě strašně vadí, když já na Instagramu prostě vidím lidi, který prostě, oni prostě doslova dobrovolně, než je omylem při flipování, kdo toho omylem, tak jako jasný, jako zabolí to, ale když oni prostě vezmou třeba ten Kray Kraken, který já chci, a mrdnou, doslova s ním prostě silou mrdnou o asfalt, jo, aby nasrali ostatní. Jo, no je chuť toho týpka najít. Já mám chuť se ho najít prostě. A zabít ho. Protože to je prostě, proč by to někdo dělal? If you know, you know. Jo, ještě, jak jsem vám asi říkal, že nekupujte si ty zvohlý nože, tak prosím vás, nekupujte se ani od firmy Beer and Sun. Jo, prosím vás, to jsou strašný balisongy. Jo, prostě strašný, jo, takže nekupovat. Děkuju. Kamo, tady ta borka už se tady objevila asi tak po čtvrtý a já už mám po pátý bonera. Fakt. Oh yes, Kraken Reckon. Yes, sir. Takovýhle ale černý, kámo. To fakt prostě, dobrý, po šestý. Kamo, a takovýhle flešku já se prostě musím koupit. Já vám se takovouhle flešku potřebuji. Ještě jenom to Benchmade logo. Ježíš, to je skvělý. Tohle já potřebuju, kámo. Ej. To si dobře jede, ty kokos. Damn. Oh god. Ty vole, jo, dobře si jede, frajer. Oh, ten mango, pěkně. Pěkně, kámo. GG. OK, lidi, ale tohoto už asi bude konec pro dnešní video, hele. Já vám všem strašně děkuju, že jste se podívali. Rozhodně, pokud se vám tady ten content líbí, můžete dát like, odběr, i komentář, třeba mě dejte, který může zareagovat příště. A jo, hele, uvidíme se u dalšího videa a jděte se, neuřešte se všechny prsty a zatím zdarec.